Určitě jste se již ve Photoshopu setkali s nástrojem, jehož funkci jste příliš nepochopili a tudíž vám nepřirostl k srdci. Tímto nástrojem je Pen Tool neboli pero. Nástrojem Pen Tool se vytvářejí cesty. Cesty slouží ke kreslení libovolných tvarů a čár. Jelikož se jedná o vektorové tvary, můžeme je například libovolně zvětšovat a zmenšovat, aniž by se to projevilo na jejich kvalitě. Ukážeme si tedy, jak se s nástrojem Pen Tool pracuje. Nejprve se ale v panelu voleb přepneme do režimu Paths. Nyní klepneme myší na plátno, čímž se nám vytvoří tzv. Kotevní bod, v některé literatuře označován také jako řídící bod. Poté klepneme na jiné místo a tím vytvoříme další kotevní bod. Vidíte, že se nám mezi prvním a druhým bodem udělala úsečka. Vytvoříme ještě další kotevní body, tak abychom nakreslili třeba šipku. Abychom celou cestu uzavřeli, spojíme poslední kotevní bod s prvním. Všimněte si, že se u kurzoru myši objevilo kolečko označující uzavření celé cesty. Klepnutím se nyní cesta uzavře. Naše šipka je složená z lomené čáry, jejíž části jsou tvořeny úsečkami mezi jednotlivými kotevními body. Množství kotevních bodů vždy záleží jen na nás. Každá cesta se ukládá v paletce Paths. Tato paletka slouží k organizaci cest, podobně jako paletka Layers k organizaci vrstev. Cesty můžeme vytvářet i neukončené. Tlačítkem Create New Path si vytvoříme novou cestu a nakreslíme nějaký libovolný tvar, přičemž cestu nebudeme uzavírat. Naši první cestu jsme tedy uzavřeli. Naproti tomu tato cesta uzavřená není. Z toho vyplývá, že cesty nemusí být vždy ukončeny, jako je tomu v případě tvorby selekcí. Nástrojem Pen Tool můžeme vytvářet i oblé křivky. Založíme si opět novou cestu a vytvoříme dva kotevní body. První klepnutím a při druhém necháme stisknuté tlačítko myši a táhnutím změníme tvar křivky. Zaoblení křivky provádíme takzvaným směrovým bodem, přičemž kotevní bod zůstává nezměněn. Směrovým bodem určíme směr, kterým má být vedena tečna ke křivce. Části této křivky přecházejí postupně jedna do druhé. Takto si můžeme nakreslit třeba kapku. Nyní si zkusíme podobnou kapku nakreslit pomocí většího počtu kotevních bodů. Vidíte, že příliš mnoho bodů na křivce není dobré, protože kapka je velice nepravidelná. Zaoblené křivky je tedy lepší vytvářet pomocí směrových bodů, než použitím více kotevních bodů. Ale nevadí, alespoň si na této nepovedené kapce ukážeme, jak lze jednoduše smazat jakýkoliv kotevní bod. Podívejte se na tento bod, který je jako jediný vyplněný šedivou barvou. Znamená to, že je poslední v řadě a je aktivní. Vymažeme ho stisknutím klávesy Delete. Nyní se i ostatní body vyplnily šedivou barvou. Stačí tedy na jakýkoliv z nich klepnout a tím se vymaže. Abychom cestu ukončili, klepneme na poslední bod v řadě a můžeme pokračovat ve vytváření cesty.
Nakreslili jsme si 2 kapky, ale ani jedna se mi moc nelíbí, protože nejsou vůbec pravidelné. Uděláme si tedy ještě jednu a použijeme k tomu klávesu Shift. Hned uvidíte proč. Pokud máme stisknutou tuto klávesu, tak tečna, kterou od bodu vytvoříme, má sklon 45 stupňů nebo jeho násobek. Stále držíme klávesu Shift a cestu ukončíme. Vidíte, jakou pěkně pravidelnou kapku jsme nakreslili? Klávesu Shift můžeme používat i při vytváření cest zlomených čar. Vytvoříme první kotevní bod a zmáčkneme-li Shift, tak se přímka bude kreslit pouze pod úhlem 45 stupňů a jeho násobku. Založíme si novou cestu a nazveme ji vlajka, protože tu nyní budeme vytvářet. Nejprve nakreslíme svislou úsečku, tedy 2 ostré kotevní body. Dále uděláme první oblý bod. Vždy záleží na směru tečny, protože ta nám určuje směr pokračování křivky. Na konci, když se objeví kolečko u kurzoru, cestu uzavřeme. Musíme počítat s tím, že se nám vlajka na první pokus zcela nepovede podle našich představ. I po nakreslení ji můžeme samozřejmě upravovat, ale to si ukážeme jindy. Nyní se podíváme na další možnost, jak kreslit perem. Tou je nástroj Freeform Pen Tool. Tento nástroj funguje podobně jako štětec nebo tužka s tím rozdílem, že nekreslí do vrstvy, ale vytvoří cestu. Stiskneme tlačítko myši a začneme kreslit třeba takovýto mrak. Pro srovnání si podobný mrak nakreslíme i klasickým perem. Vytvoříme si tedy první ostrý bod. Následovat bude bod oblý. Opět musíme dát pozor, jakým směrem vedeme tečnu ke křivce. Další bod bude znovu ostrý. Vidíte, že mrak jsme nakreslili hned dvojím způsobem. Pomocí pera můžeme v podstatě vytvořit jakýkoliv tvar. Těším se na vás u dalšího povídání o cestách a nástroji Pen Tool.